어디 가시나. Milí zábovníci, milovníci piva, já vás vítám na třetím ročníku Kurník Shopa Runu, mimo jiné End Bike, jsme ještě letos udělali, pro malou skupinku cyklistů, ti ale pojedou jinak krásnou. Je tady někdo, kdo ještě nebyl Kurník Shopa Run? Pěkně, pojď, kluci se drží, tady máme Grevláka, dívej, už jít tady bere zleva. Dneska jsem běžel skvěle. Kde si můžete dát parádní halušky, výborné dezerty, ale tak jakože luxusní. A je to číslo... Jedno! Ne! Ne, nechci tam, nepočkej, ne! Dvufor! Dvufor!
Takže já bych rád předal šek za 13 000 korun, který vám snad pomůže aspoň trošku dětem zpříjemnit život. Já bych chtěl teda za celé ABCčko poděkovat. My moc děkujeme samozřejmě organizátorům i vám, kteří teda jste se toho účastnili a vlastně nějakým způsobem jste k tomu přispěli. Ještě jednou díky.